Já se budu snažit zaměřit právě na ty křišťálové koule a v rámci nějakých tajů, tak jak nám teďka taje sníh, tak se podívat na to, jestli to zamrzlé stavebnictví nám začne taky někdy tát, jenom pro ilustraci té zamrzlosti. Když se podíváme na poslední kvartál v roce 2020, tak inženýrské stavebnictví, tam je to relativně v pohodě, tam se pořád jede primárně ze státních zakázek, takže tam jsme plus minus na loňské úrovni. Ale to klasické statistická definice pozemního stavitelství, tedy primárně budovy, tak tam jsme na minus 14%, stejně jako se zahájenými rodinnými domy. A v otázce bytových domů, které mimochodem jsou právě tou nejefektivnějším způsobem, jak tedy, když teda připustíme, že máme nedostatek bytů, no tak pokud určitě nechceme stavět paneláky, to bylo ten komunistický jako odpověď na otázku, jak postavit co nejvíc bytů co nejrychleji, ale určitě bytové domy jsou efektivnějším způsobem, jak tu dohonit, tu chybějící nabídku, a tím pádem je potom vlastně nejtragičtější, že zrovna u nich jsme teďka na minus 30% proti loňskému roku. Já si myslím z pohledu ekonoma, nepříslušný mi soudit, vám, investorům a stavebníkům v infrastruktuře může být koneckonců jedno, proč to ta vláda dělá. Za mě trošku problém v tom, že asi ještě nejsme v situaci, kdy je čas na ty hladové zdi. Pořád ještě doufáme my ekonomové, že ten zámraz té ekonomiky je dočasný a ještě asi, doufejme, zatím nedošlo k nějakým permanentním zničením hodnot. Ten covid není Godzilla. Japonská Godzilla, když se vám projde městem, tak poničí spoustu budov, které je potřeba nahradit. Zatím, zvlášť v tom stavebnictví, nám ten covid nic nezničil. To, co může permanentně zničit, jsou právě vaše stavitelské kontrakty, návaznosti na vaše subdodavatele a tak dále. Když vám subdodavatel nepřežije tu covidovou krizi, tak budete muset hledat nějakou alternativu. A právě tyto návaznosti, tyto vazby mezi těmi finálními producenty a jejich subdodavateli je v každé ekonomice téměř to nejcennější, co ta ekonomika má. Je to zase ten lidský faktor, prostě je to s někým, se kterým už umíte pracovat, víte navzájem svoje očekávání. Když on teďka půjde ke dnu, tak se budete muset napasovávat na nové situace, nové partnery a bude to vždycky dražší, bude to vždycky komplikovanější. Takže zatím doufejme a doufejme, že se z toho všeho dostaneme dřív, než k těmhle permanentním úpadkům bude docházet, ale zatím na té infrastruktuře by se to snad, doufejme, mělo podepsat nejméně a ta oprávněnost tu, jak říkám, neřeším. Když se podíváme na krizi v 30. letech, tam trvalo minimálně 2-3 roky té krize, než přišel ten velký plán proinvestovat se z té krize a začaly se tehdy stavět ty hladové zdi. Takže můžete říct, OK, dneska všechno běží trochu rychleji, tak tehdejší 3 roky jsou ekvivalent dnešních 3 měsíců. Nevím, za sebe myslím si, že je na to ještě příliš pozdě, ale vy, co jste v infrastruktuře, tohle nemusíte řešit. Byty nejsou Amazon. U Amazonu, když si něco objednáte, tak je vám úplně jedno, odkud vám to přijde. Prostě někde z prostoru náhodně se něco vyjeví ve vaší schránce, a bohužel v české realitě spíš si proto budete muset doklusat na poštu, protože pošťák vám to neručí. Ale byty to nejsou. U bytů primárně záleží na tom location. A není to, že to je prostě jako, že vám někdo virtuálně nabízí nějakou jednotku k bydlení. A ten covid určitě způsobí proměnu poptávku pro prostoru, už to několikrát bylo naznačeno. Z těch klasického, že i s rodinou, s dětmi zvládáte 2+1, to v budoucnosti, zvlášť home officeové, bude naprosto nereálné. A vlastně ta poptávka po místě je jenom výsledkem tady toho. Ten navýšení prostoru v centrech měst je velice komplikované. Můžete spojit 2 byty, fajn, ale to je jako docela drahý, protože vlastně musíte 2krát zaplatit tu fixní velkou cenu toho prvního prostůrku, jakoby za tu kuchyň a tak dále. A to, že si z té druhé kuchyně zkonvertujete nějaký ten pokoj pro služku, tak je to vlastně relativně drahé. To znamená, ten přesun do těch oblastí kolem těch center je vlastně následkem čistě té poptávky po větším místě. A
to, že to je dál na dojíždění, to zase jenom klesá cena dojíždění pomocí tady tohohle, pomocí home officeu. To znamená, ta zásoba bytů, která tady je, ke které potom ten nové stavby jenom přidávají, tak je ještě méně vhodná než dřív ta struktura. No a teďka, co se stane, až jednou přestane cena růst, a všichni jako nakoupí ten bitcoin a bude se s ním normálně platit, no tak přestane ta cena růst, protože ho budou všichni používat jenom k placení. A okamžitě veškerá ta investorská poptávka zmizí. No a nutně to samé se musí stát u těch bytů. Až přestanou růst investiční ceny bytů, tak zmizí i ta investiční poptávka. Petře, máš 10 slajdů, 10 vteřin. Jsem zvědav, jak se s tím počastuješ, ale já vím, že tam máš důležitou informaci, tak pojď do nás. Fincentrum jsme viděli, tak teďka za kolik. Každý má pocit, že dneska máme strašně vysoké úrokové míry, všichni se podívají na Evropu, že mají minus 54, všichni zapomínají, že to musíme sledovat vzhledem k inflaci. My dneska máme mnohem nižší, a nebo když to řeknu jinak, více negativnější, více zápornější úrokové sazby, než je v Evropě. Když to poměříte s tou inflací, tak dneska my máme nějakých minus 2,6, v Evropě mají nějakých minus 0,7. Takže my jsme ještě zápornější, ale to už jenom detaily na vysvětlení. A jak to bude do budoucnosti? Jak vidí cenu peněz centrální banka? Vidí tam nějaký růst, ale zase ne nějak dramatický. I za 2 roky, tady máme léto 2022, vidí cenu kapitálu relativně nižší, než byla v době před covidem. No, takže jako ty relativně levné peníze zůstávají a asi zůstanou i nadále, protože se samozřejmě odvíjí od světových cen peněz. Tam vidíme obrovské politické tlaky na nízké úroky a právě proto, a hlavní důvod, proč nemůže dneska růst cena peněz, je proto, že by to, ne proto, že by to neutáhli ti soukromí investoři do stavebnictví, ale neutáhli by to zadlužené státy. To znamená, kvůli těm obrovským dluhům, které, kdyby se dneska zdvojnásobila cena úroku, tak by se nutně zdvojnásobila i cena obsluhování těch dluhů. To si dneska žádný stát nemůže dovolit. To znamená, ten tlak na to, aby centrální banky udržovaly nízkou cenu peněz, tady zůstane ještě na dlouhá léta. Tady z tohohle grafu, uvidíte to potom ve slajdech, se můžete podívat na webu stavebního fóra. Většina toho tlaku na zvýšení úrokových sazeb přichází právě od vlád, fiskálních impulzů a podobně. A tady teda poslední krédo na závěr, co jsem chtěl říct, je trochu obecného optimismu, nejenom v ceně peněz, ale když se podíváte zase na ty, už se zmiňoval, roboty. Výroba vlastně všeho myslitelného se stále zlevňuje. Což znamená ekonomicky, že ubírá vzácnosti. Klasicky propisky. Většina určitě diváků za svých mladých školních let si musela kupovat propisky. Dneska nikdo nekupuje propisky, protože propisky už jsou dneska tak levné, že volně plovou nějak v prostoru a když někdo potřebuje propisku, tak si do toho prostoru šáhne a najednou má po kapsách spoustu propisek. Tohle se stane s téměř vším myslitelným běžným spotřebním zbožím, právě protože to budou všechno vyrábět roboti takzvaně zhmotněním tmy, jak bylo v Císařově pekaři a Pekařově císaři. A to jediné, co tady ještě do budoucna má šanci na uchování té vzácnosti, a vzácnost jediná nám garantuje nějaké rostoucí ceny a rostoucí hodnotu, tak je prostor. Ten zatím, dokud teda s Muskem neodletíme všichni na Mars, tak máme jenom tu jednu planetu. Praha je taky nějak jako omezená realističností toho prostoru. To znamená, pokud se pohybujete na stavebním trhu, tak se právě pohybujete v prostoru, kde máte garantováno, že ta vzácnost bude zachována. Děkuji. Ups, já jsem nevěděl, jak ti vstoupit ještě do řeči, protože Petr je skvělý v tom, že to má nabitý a je to vtipný, baví mě to vždycky. Pusťte si to ještě jednou ze záznamu, protože tam zaznělo spousta zajímavých věcí.